Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jan Cina. Tady dneska takový kompletní obsazení s šíleně smutný princezny. Ano, skoro. Tak. Kde Jan Cina hraje prince ještě pořád. Ono prince nemůžete hrát dlouho, to víte. No vím to, no podle mě to, pak se to překlopí rovnou do nějaký jiný postavy. No když to dobře dopadne, tak krále. Krále nebo moudrého starce. No moudrého starce, no. Nebo. Já právě starce. Nevím, jestli ta fáze jako mezi, jestli u mě bude nebo nebude, ale ještě, jestli dovolíte, já jsem vám přines takovou drobnost, protože jak mluvíte o Studiu 2, tak my tam jsme zvyklí, že během představení s Berenikou Kohoutovou, kterou zdravíme, ano, tak my pravda. Obstráváme takové občerstvení. To je pravda. Ale doba je zlá a tak jsem to takhle skoncentroval do tohoto nápoje a navazuje to na to zahradnictví, které já vlastně obdivuju a je to hodnej. Březová míza, která je hrozně zdravá. Biobřezová voda je. Ano, zapomíná. A já jsem to, jako loni, ještě jsem ji dokonce sám sbíral, že jsem fakt jako navrtal břízu a pak tam čekáte dlouho, že to kape a tak. Letos jsem to úplně nezvládl, tak tady máte takhle balenou, ale je vyzkoušená a je dobrá a dělá to zázraky, je to hrozně zdravý. Počkejte, zázraky, jaký například? Uvidíte sám? No, abych nežasnul potom, oni jsou některé zázraky, o kterých bych třeba nestál. Rozumím. Ale já teda naleju trošku paní Daně taky, jo? Ano, ano, ano. Je, ta je s nějakou příchutí jabka, není to úplně ta čirá příroda, ale snad to zvládneme. Díky. No, a to také dávám jako prvnímu hostovi. Ano, jistě, jistě. Vyzkoušíte, uvidíte. Ne, ale je to skvělá věc a jako když si to dáte z toho stromu. Takže má se to pít, nebo je to po kapkách? Jak chcete. To voní, krásně to voní. Já jsem vám to proto dal, že to je příroda. Příroda. Ale mělo by vás to tak jako pročistit a cítíte se... Jste řekl pozdě, hele. Ale... Jsem se napil, abyste začal mojí očištění. Samozřejmě každý to asi snáší nějak jinak, ale je to příjemná věc, která vás tak jako obnoví. Já sem chodím čistěnkej. Ano. A... To uvidíme, protože někoho to může pročistit velmi rychle, je to teda dobrý. To jsem rád. Je to příjemný. Tak ale zase, že bych se potřeboval výrazně nějak čistit, já si nepřipadám nějak zaprasenej. Nebo... A nemáte to teď po těch Velikonocích? Já Co? To třeba mám. Co máte? Já jsem jakoby jedl hodně třeba bílýho pečiva, hodně beránků, hodně mazanců. No prostě jste jedl, no. Jo. No, já mám pocit, že jsem jako hodně, ale toho jedl, že toho bylo hodně a bylo to hodně. A to jako není vidět mouky. Na vás teda. Vypadá ale... to naopak, že jste zapomněl jíst. Jo, dobře, ale cítím to právě. Necítím se vlastně úplně dobře a pak takováhle podle mě nějaká očistná kůra teď na jaře mi dělá pak dává dobře, smysl. Já když si dám pár baránků, tak mi je naopak dobře. Chápu. Ale, no tak ale vy, podívejte, já jsem na to koukal, to vám musím říct, protože jsem si říkal, že když přijdete, že to s váma proberu, protože vy jste vlastně mileniál, že jo? No, ano, no. Ano. Tady můžou být nějaký diváci, kteří třeba nevědí, co to znamená mileniál, ale to je generace Y. No, to jsou ty, co jim bylo prostě mezi 82 a 2000 zhruba. A tady se o nich píše, podle studie publikované ve vědeckém časopise Journal of Management, příslušníci generace Y se víc zaměřují na volný čas, práci berou jen jako snadný způsob, jak zaplatit účty. To jako obecně, to neplatí konkrétně, ale tak jako statisticky. Méně hledají práci dle smyslu, ale více cílí na vysoké finanční společenské uznání. No to bych do vás docela ani neřekl. A u nás, oni jsou prý staromileniálové a mladomileniálové. Řekněte mladomileniál. Mladomilény. No, taky. Dobře. No. Tam je taková dlouho, zatáčka. Dlouho jsme nic nedělali. Mladomilény. No. Mladomileniál. No. Ale to je krátce. A vypadá to, že jako máte problém logopedický, ale má, dobrý. Má. No, ale u nás se omylem říká mileniálové těm, co se narodili až po revoluci, po převratu. Ano. Což je chyba, protože mladomileniálové jsou už dávno předtím. No. Ale tak identifikujete se s nějakýma znakama mladomileniálů?
hezky. Krásný. Musíš se jít takhle do toho, ono pak to jde. Těžko říct, tak já mám... Teď to období je takový, že si někdy přijdu naopak, že ještě do toho mileniálství mám daleko, že jsem spíš jako takový dítě, který ještě se nerozkoukalo a vlastně neví co. Někdy si přijdu samozřejmě jako už velmi zralý muž, který nějak mu ujel vlak, ale... No určitě to jsou nějaké možnosti, jakože vidím, že těch možností je najednou mnohem víc a vlastně mi přijdou asi ve srovnání s generací, která to nezažila, samozřejmě. No ale tak teďko máme přestávku takovou hereckou všichni, jakoby? Že jo? Jak jste se s tím vypořádal? Ono to teďko doufejme už jako s tím příchodem slunce a vakcín se trošku pohne, ale tak vypořádal jste se s tím dobře? Nebo jste měl problém? To je asi, jako ještě uvidíme, ale jsou to různé fáze, no. Tak no. Prostě před tím rokem na jaře to bylo fáze štěstí a vlastně úlevy, nějaký dlouhý odpočinek i po dlouhé době. Najednou, že jste doma prostě spolu nějak, že spoustu plánů. Já jsem začal být hrozně kreativní. Vymyslel jsem fakt skvělý věci, který se vůbec neuskutečnili. Ne. To je ale na plánech to nádherný. To je vlastně hezký, jo. Že se nemusí odmakat pak úplně. To je pravda. A pak si člověk řekne, Bůh ví, jak by to dopadlo, takže může vymyslet další. Právě. A ta velikost je jako dobrá na tom. To byly fakt velký plány. No a potom léto tak bylo v pohodě a podzim tam to začalo trošku jako padat a být temnější. A teď po tom roce najednou, když si člověk uvědomí, že je to už rok, tak to ještě doléhá, ale samozřejmě jaro teď je to zlepší. Příjemný. Já jsem někde čet, že po třech nedělích začínají lidi ztrácet pracovní návyk. Mm-hmm. A koukal jsem, že v některých zemích, třeba v Izraeli, kde teď odevřeli, tak je problém, že lidi se nechtějí vrátit do práce, no. Protože jim dali docela dobrou podporu a oni říkají, že si ještě dotáhnou do léta a pak si dá ještě léto a tak dále. Takže odevřeli restaurace a nemají obsluhu, protože se ty lidi nevracejí. A myslím si, že to bude jedna z těch novinek v tom poznání, že to skončí a spousta lidí si odvykne jako chodit do práce. Nebo budou chtít dělat tu práci online, který zas jako každá nejde dělat. Že jo? A já na sobě pozoruju třeba, že jsem podle mě jako spíš noční tvor a teď se mi to nějak změnilo tou dobou a třeba večer jsem hrozně unavený, což vlastně nechápu tím, jak jsme byli zvyklí hrát, tak najednou jak to budu dělat? Nebo to mám já člověk taky. V 8 by měl být, mít nejvíc energie. Ne, já to mám jinak. Mně se to zhoršilo globálně. Já už jsem zůru třeba jenom 2 hodiny za den a jinak tak pořád klimba. Jo. A vlastně pořád sbírám síly na ty 2 hodiny, které utáhnu teda v jednom tahu, jo, ale... A já třeba jedu do Prahy a musím zastavit cestu a vyspím se někde. Jo. Dám si 10 minut, protože se mi úplně znetvoří v obličeji únavou. Ale já vstal z postele, oblík jsem se, umyl, sedl jsem si do auta za 4 hodiny. Ano. To znamená, to tělo nějak to úplně opustilo. Do toho mě běží čas rychleji, než když jsem chodil do práce. Že jo? Jo. Nebo mám ten pocit. Já mám pocit, že je pořád úterý. Že to mám tohle. Já mám takovou... Jo, takhle. No, říkám, bod, už je zase úterý. Jo. A mám pocit, že to je šňůra teda jako pracovního nasazení, že to je úterý za úterý. A vždycky říkám, a zítra mám ještě něco dopoledne, takže já mám pocit úplného přetížení. Jo. A dřív jsem měl asi 8 věcí za den a pak jsem si říkal, že mám nádherný dlouhý víkend. A vy to máte podobný? Mám to hodně podobně, mám to... Třeba dneska, že jdu sem, tak to byla jako ta velká věc. No to je. A od rána se to k tomu směřovalo všechno. Proběhly tam nějaké jiné věci, ale tohle tam bylo pořád, musím tam dneska jít jdu tam. No. A to, na to všechno soustředím. To mám já taky, no. Tak já už jsem den předtím nervózní, že druhý den něco mám, protože jsem si odvyk cokoliv mít. Jo. A když něco mám, tak jsem rozrušený. A když to je třeba 2 dny zase, tak říkám, no tenhle týden nevím, jak tu lítačku teda, jako, jak to zvládnu. No, ale... A co role? Pamatujete si role? Já se bojím to zkusit. Já taky. No. Mě to fakt kolikrát už napadlo, jak si člověk odvykl jednak dopoledne na zkoušku, že jo? No. A pak večer do divadla. A já jsem říkala, já už jsem to zapomněla. No, texty si budeme muset dělat textovky, že jo, zkoušky, protože samozřejmě, že někde něco tam zůstalo, no, ale to uvidíme, ale co? To uvidíme, co? Protože je to pekelný, no, to je strašná díra. A já jsem nedávno dostal takový tajný nutkání, sám jsem to potlačoval, že bych si zopakoval, a já jsem si nespomněl ani na název té hry. Co to je? Kde to je? No. Jo.
Jo. Jsem dělal takový to, no nebudu to dráždit, jsem si pak řekl. Nechám to odležet, pak do toho půjdu. No, jako ono doplne. To přijde samo. No. Já jsem takhle odkládal, protože jsem teď online, kam se kultura hodně přesouvá, tak jsem online. Všechno je online. Tak jsem hrál Malýho prince, kterýho taky hrajeme ve Studiu 2. Nebo hraju, já furt říkám v množném čísle, ale já tam jsem fakt sám. Sám, já vlastně, vím, tam no. Nikdo není jiný. A to opakování jsem pořád odkládal. Hrozně jsem se toho bál, že si vůbec nevzpomenu, že tam je nějaký spoustu jako technických věcí, že to nedám. A teda sám sebe jsem překvapil, že to tam je někde uložen a vlastně to nebylo tak hrozný, jo. Jak jsem se bál. Tak, no tak vy jste docela mladý, on ten mozek má určitou elasticitu. Jako asi, protože já si někdy nemůžu vzpomenout, kde mám auto, takže na to ještě role. Jako, jo. To se může zhoršit, ale... Ale mám to třeba se slovní zásobou. Taky. Jako no. Mizí to. Prostě je to... Taky. A jména, smutný. Tak jména. Jo. To taky, protože vlastně mně to přijde, že ten mozek se umí výborně přizpůsobit té situaci, v té člověk žije delší dobu. A protože ten nárok je nulovej, tak my už někdy si banku jenom tak halekáme. Jak tam byl tam ten, víš, jaký tam byl. A říká, nevím, ale to pak si vzpomeneš, jo, tak mi to řekne. A mezi tím oba zapomeneme, o čem jsme mluvili, jasný. Takže ono je to jedno. Ale je to taková zvláštní zkouška, člověk zůstal se sebou, jako by mě to přišlo. Nemáte takový pocit? No je to, je to nedostatek té komunikace. Komunikace, no. Protože jako mluvíme sami se sebou spíš, no. Jo, ale nemáme potřebu si vyměňovat s někým nějaký názor. Je to nepříjemné. Když tam něčem, mám... pardon. Něčem mi to přijde zajímavý, takhle sám se sebou. Takhle, my tam máme souseda, ten je samotář, tam on furt mluví nahlas. Jo. A já jsem ho několikrát požádal, ať si nemluví pro sebe, že nás to ruší, protože mluví hodně nahlas. A on se tam vyřizuje nějaký účty, křičí tam na nějaký lidi, svoje nepřátele z minulosti. A nedávno jsem se přistihl, jak takhle klábosím po zahradě taky, tak jsem si říkal, takže my si tady za chvíli bude celá vesnice mručet po těch zahradách, každej to svoje. A nemyslí si, že jsem nevěděl, jako ta tvoje podlá, no, a všichni... Ale protože asi ta potřeba komunikovat je tak silná. Mm-hmm. No a já jsem koukal, vy jste loni nebo kdy byl v Kambodži nebo kde? No jo, Kambodža, máte pravdu, to už je dlouho, to je, já jsem... Jste byl s Člověkem v tísni nebo? S Člověkem v tísni, ale to už je asi 3 roky. 3 roky? To bylo moc zajímavé, tam jsme, protože Člověk v tísni má takovej projekt Skutečný dárek, kdy většinou okolo Vánoc, ale vlastně kdykoliv si můžete koupit opravdu skutečný dárek, kterým koupíte si slepici, osla, bezpečný porod. Ano, a dáte to tomu, kdo to potřebuje. Jo. A já jsem tam jel, abych viděl, jak to funguje v praxi, jak ta slepice, jestli doputuje k tomu, ke komu má doputovat. A bylo to hrozně zajímavý, vlastně smutný, co bylo překvapivé, jak ty lidi, kteří žijou v úplné chudobě a něco, o čem nám se tady nezdá, tak jsou vlastně šťastní. Ano. Za hrozně malé věci, vlastně se pořád usmívají, tak to bylo krásné. To tak bývá pravidelně. To bylo krásné. Taky jsem to zažil v některých zemích. Čím ta země je chudší, tím ty lidi mají nároky menší, protože vědí, že větší nároky mít nemůžou. A ke štěstí je to vždycky blíž. To máte pravdu. A byl jsem, takhle se mi povedlo ještě vlastně před lockdownem loňským jarním být v Ekvádoru, podobně, kde jsem zas dobrovolničil, že budu sázet stromy. Ve výsledku jsem zasadil podle mě třeba 7 stromů, protože tam zrovna furt pršelo a ta situace nějak nebyla jako dobrá, ale navštívil jsem tam místní farmáře a tak jsem jako, oni byli šťastní, že o to má někdo zájem, že z Evropy někdo přiletí a zajímá se o to, jak pěstujou něco a fungujou. A tady jste zasadil nějaký stromy? Tady jsem nezasadil stromy. No tak proč jezdíte do Ekvádoru, když tady jste ještě nic nezasadil? Máte pravdu, ta uhlíková stopa, je to špatný, ale... Ale uhlíková stopa, to mě někdy rozesmává, jak píšou u letenky, jestli chcete vygumovat uhlíkovou stopu a dejte $300 a poletíte bez stopy, jakože přispěju na to čištění té stopy, no tak to mě rozesmává. Já si představím to letadlo... Jak to jak, čistí tam někdo? Ne, jak to kouří a to od mýho sedadla jde úplně čistý kyslík, protože já dal $300 a to likviduje celý ty splodiny a tak dále. No, ale to tím nechci říct, že nechápu problém uhlíkový stopy, ale ano. Zase odsuď pocuď, abych si připlatil ještě za tohle. Nehledě k tomu, že toto, jak mají ty lidi, ty hybridní auta, elektrické auta, no a za nima jede někdo s Tatrovkou, s nákladňákem, protože veze písek na stavbu v Praze, takže záleží, za kým jedete, ne, co máte.
za auto. To je pravda, ale nějak jako přijde, furt mi dává smysl začít jako u sebe a snažit se v rámci možností vlastně, abych já byl spokojen. No tak co vy děláte? Co já dělám? To oblečení je z čeho tohleto? To je velmi módní. To oblečení je z Čech. Ne z Čech. No myslím, to mně přijde už důležitý, ne, přijde, že to není dobře, vyrobený v Číně. Máte pravdu, ano. Tím bych začal, jo? Jo. Že to je český navrhář. Češi říkají, že to děláme my, jo? Nebo to děl, byste viděli, jak to dělají? Já znám toho člověka, tady sedí, myslím, aha, který to dělal. Ano, dobře, budeme mu věřit. No doufám, že nekupuje ve velkém v Číně látky. Ne, ne, ale ne, dobrý. Ne, ne. No dobře, ale já myslel jako materiál, z čeho to je. To se můžeme podívat, to já vám úplně neřeknu, to bude nějaká... No ne, mě to zajímá ekologicky. Rozumím. Ne, že bych si to šel nechat čít taky, možná potom, ale mě to jako zajímá, jestli i u tohle třeba lpíte na té ekologii, že jo? Snažím se, neřeknu vám tady složení, ale... Boty kožený, jo. Aj, aj, ale aj, jsou aj. Hodně starý zase. No, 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 už jsem několikrát váhal, už jsem si dneska... To tak jsou hele dvě mrtvý zvířátka na nohou. Já jsem je dneska, jsem je vysavoval. Sorry. Aby byly... Sorry, dvě mrtvý zvířátka. Ale mám je třeba už... No mohly být kosičky, jak je to bílý. Pět, sedm let. Někdo no si to je jedno, pořád, tak ta koza by byla v nejlepších letech. Máte pravdu, máte pravdu. Dvě kosičky a tady ťapy, ťapy, ťap. Tam ale, máte ekologii. Ale kdybych si je kupoval každý rok nový nebo něco takového, já tak vím, ta stopa si, zase... Já vím, to máte jako polehčující okolnost. No, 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 no. Jo, ne, takže jsem je úplně jako bych je viděl, ty kozičky. Dobře. U plotu, jak stály, mrkvičku by si dali, nemůžou. Jo, jo, zároveň zase nějaký tenhle jako průběh toho, že když už maso, tak aspoň vím, co to je za maso. Vy jste takový ta ro, nebo... Tohleto. Ro? Ne, Nero, nejsem ani vegetarián, ale ne. Jsem rád, když vím, vegan, co jim za maso a nejím toho moc. Jako snažím, nepotřebuji maso každý den, jim ho jednou za nějakou dobu, ale mám rád maso. No a vy si takhle hodně hlídáte stravu, ale že jo? Jako jak kdy, nevím. Teď třeba ten podzim, ta zima, já no tady jste přišel a stěžoval jste si, že jste plný těch beránků a no to jo, to jo, to jo. No protože cítím, že mě potom není dobře. Když a prostě... co vám jako je? No? Je mi těžko. A jak to Žižko poznáte, trochu že vám, bolí. Dobře, a vám je dobře, když je vám lehko? Ano. A jak poznáte, že vám je těžko? Jako, tak, máte... Takhle jsem. Jo. Takový... A když vám je lehko, tak jako... No tak to je jako takhle. Jo. No. No, ale, mě... ale je to pocit, jako, že jsem jako naplněnej, jako jsem, nejsem hladovej, to ne, ale že máte jako i ten lehký pocit. Jako... No to může být všechno jenom mozek, rozumíte, že si říkáte, je mi těžko, mám v sobě ty beránky a... No ale když sníte, nevím, kachnu, knedlík, no, zelí... No tak to já jsem lehounky pak. Jo? Uá, lá, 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 kachna, kachna, kachinka, stehinka, jo. Jako no, to já jsem úplně jako... Ne, jednou za čas je to skvělý, to jo, ale já si zalítám to... jako kachna pak. Hm? Jo, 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 rozumím, rozumím. Já jsem skleslý, jsem hladový. To chápu, tak je to tak. To jsem úplně, jo. Pak jsem agresivní i. Znám. A pak já spiju až ke kanibalismu v podstatě, jako... Rozumím, že bych někoho sněd. A jsem agresivní a tak dále, nebo prostě hladový, jako... Jo, posedlej jo, jo. Tím. Ale tak okolí to ví o vás, ne? Nebo že ví, už... ví. A já ještě pak v určitý fázi i na otázku, jestli mám hlad, už říkám agresivně, ne! Že jsem uražený na svět i na sebe, že mám hlad, ale jinak jako mě je těžko někdy se přejím třeba. No, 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 no. No tak o tom mluvím, jakože... To je ten pocit. Ale jako dobře, tak takhle, sněd jsem prostě mazanec jako třeba půlku jako za den. No. Když paleček vypráví, hele. No ne, a pak mi bylo těžko právě. Cítil jste se těžko, jo? Ano, jo. Jo, takhle. Čili vy, když si dáte kostku cukru, tak si pak musí dát nožičky nahoru. Říkám půlku toho mazance, to je fakt jako takováhle věc, prostě velká věc. Jsem viděl mazané. No, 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 jo. Já si dám půlku rád. Jednu půlku, druhou půlku. A jdu si lehnout. Lehonké pírko. Jancina!